kole súťaže firma Roku rovné príležitosti sa umiestnila firma Prunstav. Tak moja otázka by bolo z doterajších dosiahnutí vašich nejakých úspechov v oblasti diverzity, rovných príležitostí a tak ďalej, na čo ste úplne najviac hrdí v Prunstave? Tak ja bych nejprve ještě, než odpovím na vaši otázku, tak bych chtěla poděkovat mým dvěma kolegyním, které Zachodové a Mice Vyňátové, bez které bychom tady dneska, nebo společnost Prunstav by tady dneska nestála. Úspěch, nebo vlastně bych spíše řekla novým, co teď děláme v rámci firmy, je, že jsme si řekli, že začneme hovořit právě o různých sociálních společenských tématech, a které doprovázíme výstavami. Vždycky se pozveme nějakého odborníka, který vlastně nám vede diskuze na určité téma. Hovořili jsme o ženách, hovořili jsme o menšinách ve společnosti a teď vlastně připravujeme výstavu o handicapech, handicapovaných spoluobčanech. Takže to je taková... Jestli by byste ještě něco k tomu chtěla? Já bych jenom taky za nás obě určitě ráda poděkovala za to, co má to pro nás velký význam. A myslím si, že ten význam bude taky hlavně v tom, že naši kolegové, kteří ne všichni samozřejmě jsou úplně pozitivně naladěni a věří těm našim výstavám, akcím a všem věcem, co pro ně pořádáme, tak možná to ocenění, které si určitě rádi už myslíme na zdi u nás v kanceláři, pomůže v tom, že i naši zaměstnanci budou více střícní, více spolupracovat a naše práce bude mít větší ohlas. A to, o co se snažíme, jak tím výstavami upozornit nějaké věci, tak budou mít širší ohlas a to je ten cíl. Tak za to ocení jsme hrozně moc rádi. Děkujeme. Vzhledem k sektoru působení firmy stavebnictví, kde je obtížnější dosáhnout genderové rovnováhy, odborná porota oceňuje dobrý stav Prunstavu v oblasti problematiky rovných příležitostí a systematický a koncepční přístup k ní. Každý rok firma přichází s novými tématy, kterým se pak věnuje. Na základě průzkumu Prunstav implementoval program pro zaměstnance a zaměstnankyně na mateřské a rodičovské dovolené. Ještě jeden potlesk, prosím.